Dny otevřených ateliérů jsou prima každý rok, ale tady to má jako dobrou atmosféru. Myslím si, že to je taky zdůraznění toho výtvarného umění a že přijdou i lidi, kteří třeba s výtvarným uměním nemají nic společného. Děkujeme, že jste se nás tady ujali, že jsme tady na zahájení 12. ročníku Dnů otevřených ateliérů našli zázemí, azyl, pohostinnost a otevřenou náruč. Je to významná událost pro umělce z okolí, je to vlastně šance, jak se můžeme společně potkat a jsem rád vlastně, že tato akce letos je tady. Dneska se tu odehrála vernisáž Anežky Hoškové, včera se tu odehrála vernisáž Karla Heinze. Já jsem byla oslovena vlastně galerií Luxfer, abych tady kurátorsky představila nějakého autora a jelikož se specializuji na německé umění, tak jsem si právě vybrala žáka Georga Bázelice, Karl-Heinze Schwinda. Potom dál je to ještě výstava věcí Sofie Švejdové a odhalení našeho nevím čeho. Zkratce bych to popsal jako, že první vize byla raketa, druhá vize byla prase, potom byla vize týpí, pak byl vize barák, pak byl vize kostel a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Our process is very organic and we have ideas, but we in general are very open to change it. If we think on that moment the other solution is better, we directly change. And probably mainly about stability. Galerie Luxfer za mě jako jedna z takových jako pěkných světýlek na mapě kraje, protože děláte strašně moc pro popularizaci současného umění, akreditovaný kurzy ve výtvarném umění jako klobouk dolů. Super místo, super výstavy, výborní umělci a parádní galerie, co k tomu dodat jako.